Iguain bude hostovat do konce sezóny v Chelsea. V dnešním videu si ukážeme, co bylo potřeba pro celý přesun udělat, připomeneme si vztah Saryho s Iguainem, přednesu vám svůj názor a pohled, jestli je Iguain to útočník, ve zkratce si přiblížíme, co se stalo s Moratou, no a v závěru si ukážeme, jak bude pasovat Iguain do herního stylu v Chelsea a jakým způsobem dokáže zlepšit Saryho tým. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na FOTBALNETRADIČNĚ TV. V první řadě je důležité si říct, že celý přestup nebyl vůbec jednoduchý zrealizovat. Igoin byl totiž pod smlouvou v AC Milan, které za jeho roční hostování zaplatilo 18 milionů euro. To je za roční hostování opravdu hodně peněz, co si prostě budeme povídat, je to šílená raketa za roční hostování. Ale na druhou stranu se obecně počítalo s tím, že AC ho po sezóně koupí, protože disponovalo obcí ve výše 35 MB, což už je mnohem přijatelnější částka. V tuhle chvíli dává smysl i těch 18 MB za hostování, protože nikdo není takový magor, aby dal skoro 20 MB za roční hostování. Jo, ale v momentě, kdy si hráče můžete po sezóně koupit na už to dává mnohem větší smysl. Obce byla mimochodem volitelná a bylo na klubu, jestli si ji rozhodne aktivovat. Zde ale nastává první problém pro Chelsea. Protože Iguain sice byl hráčem Juventusu, ale bez souhlasu milánského AC, ve kterým hostoval, s ním ani nesměl začít jednat. Je to dost zamotaný, ale pokusím se to trochu zjednodušit. V momentě, kdyby byl Iguain v AC Milan pouze na klasickém hostování bez obce, tak zde není žádný problém. Chelsea by stačilo se dohodnout na přestupové částce s Juventusem a po sezóně by se stal hráčem Chelsea. Jenže v případě Iguaina zde byla obce, která dávala předkupní právo milánskému AC. Což znamenalo, že žádný klub s Iguainem nesměl začít jednat, dokud neskončí hostování v AC Milan a AC Milan se nerozhodne aktivovat tu klauzuli momentě, kdyby se jí nerozhodli aktivovat, ukončilo by se hostování, on by se stal znovu hráčem Juventusu a poté by už prostě s ním Chelsea mohla v létě jednat bez větších problémů a mohli by ho prostě koupit přímo z Juventusu bez toho, aby do toho AC cokoliv řeklo. Jenže... Tady vznikl právě velký problém pro Saryho, protože oni Igualina potřebovali hned, což znamenalo pouze jedinou cestu a domluvit se s AC na finančním očkodění a předčasným ukončení hostování. Co se týče konkrétních podmínek na hostování Iguina, tak oficiálně hostuje do konce téhle sezóny. Kolik Chelsea zaplatila za tohle hostování nevíme, nikde to není oficiálně potvrzený, každopádně, co je důležitý, tak první varianta je, že Iguain se neprosadí a po téhle sezóně hostování skončí, případně prostě z nějakého důvodu se ho Chelsea rozhodne neprodloužit. To je varianta, která je úplně možná. Druhá varianta je, že se Chelsea rozhodne tohle hostování ještě o jeden rok prodloužit. Má tu možnost a za hostování o další celou sezónu, to znamená, že by hrál do konce letošní sezóny půl roku a následně celou příští sezónu by byl na hostování v Chelsea, to znamená, že rok a půl by hostoval v Chelsea, za což by Chelsea zaplatila 18 milionů euro. A nebo ho po sezóně můžou odkoupit, za což by zaplatili 36 milionů euro a už by Iguain byl čistě hráčem Chelsea. To znamená, z mého pohledu, absolutně dokonalá situace pro Chelsea, protože Iguainovi je 1,30. Momentálně pravděpodobně je těsně za svým vrcholem, nebo na vrcholu uvidíme, jak se prosadí pod Sarem. Každopádně důležité je, že Chelsea ho nemusí hned kupovat. A to je podle mě to absolutně, absolutně klíčový, že oni nemusí teďka nic prakticky neriskují. Oni ho můžou vyzkoušet do konce sezony a pokud budou chtít, tak si ho můžou nechat ještě příští sezonu za 18 mega, což OK, na roční hostování je to hodně, na rok a půl už se mi to za stolik nezdá. A zároveň můžou počítat buď s Abrahamem, s kterým bych například počítal já do budoucna, protože je to podle mě hodně kvalitní útočník s velkým potenciálem a například situace, ve které Iguain bude rok a půl jako hlavní útočník Chelsea a následně ho nahradí Abraham, podle mě absolutně dokonalá situace pro Chelsea. Myslím si, že z tohle pohledu Juventus neudělal dobrý obchod, Chelsea Nemůže na tomhle tratit, i kdyby se Iguainovi nedařilo, zkrátka mají tu dohodu nastavenou tak dokonale, že tady prakticky nemají na čem ztratit a ještě poslední informace, která předem upozorňuji, že není oficiálně potvrzená, tak Iguain by měl být třetí nejlépe placený hráč v Premier League po Alexisovi Sanchezovi a Mesutu Ezilovi, tak Igoin e by měl být třetí nejlépe placený hráč v Premier League. Takže dejte mi vědět do komentářů, jestli si myslíte, že Iguain e si zaslouží být třetí nejlépe placený hráč v Premier League. Za mě je to dost přehnaný, ale dejte mi vědět váš názor v komentářích. No a zároveň vyjádřete si i, co si myslíte o tomhle přestupu, ne z toho, ne, ani netolik z toho pohledu, jestli se prosadí Iguain, e ale spíš z toho pohledu, jakým způsobem Chelsea to dokázala zrealizovat. Co si myslíte o těch finančních podmínkách, takže dejte mi to vědět do komentářů. To, co přesvědčilo milánské AC o jeho ukončení hostování vůbec přemýšlet, byl fakt, že se Iguainovi příliš nedařilo. 22 zápasů, 8 gólů, to jsou na jeho poměry velice, jako dost špatný čísla. I z tohoto důvodu to pro ně bylo částečně vysvobození, protože za stejnou cenu koupili mladého piateka, kterýmu je stále 23 let, zažívá fantastickou sezónu, ale je zde otázka, jestli je to opravdový talent, nebo se mu podařilo jenom půl roku a je to prostě jednosezónní hype. To se teprve ukáže, každopádně tohle je cesta, kterou se AC Milan rozhodlo vydat. Pokud se podíváme na věk hráčů milánského AC, tak zjistíme, že Mají spoustu podobně mladých hráčů, talentovaných, kteří spolu můžou hrát prostě dalších několik let. Do toho ale nechci příliš zacházet, tohle video je u Iguainovi Každopádně na grafice můžete vidět věk hráčů AC Milan. Je to prostě hodně mladý tým a dává smysl, že do toho koupili i mladý útočníka. Samozřejmě je tam něco jako bylo v Monaku, že mladý tým fajn, ale potřebujete tam i nějaký zkušenosti, což třeba na, na což doplatilo Monako. Ale uvidíme, to neznamená, že AC musí být stejný případ a myslím si, že tahle cesta mladých hráčů, je pro AC mnohem lepší, než jakou si vydal Inter, který prostě kupuje spíš ty starší hráče. Takže za mě, za mě určitě krok správným směrem, co se týče AC Milan. Teďka je otázka, jakým způsobem polský dokáže navázat na svoje výkony z Janova a jestli dokáže prostě dlouhodobě potvrzovat. Víte, co u těchto hráčů, který, s kterým se podaří půl sezóna, je, je prostě velká šance, že, že, to je jenom takový krátkodobý hype. Takhle, nechci, nechci tady rozvíjet přestupy AC, jenom prostě tenhle přestup byl důležitý i v, co se týče Iguaina, protože nebýt, nebýt přestupu pěka do, do, AC Milan, Iguain by nemohl odejít, takže proto to tady i zmiňuju, každopádně o tom se asi pobavíme víc v podcastu, respektive v rozkecánu, který vlastně už vyšlo, protože tohle video natáčím ve čtvrtek ráno, no a ještě dneska ve čtvrtek odpoledne budeme natáčet to rozkecáno a vlastně večer pak vyjde. No, nevadí, takže prostě o tom, o tom už jste se něco dozvěděli a pravděpodobně v rozkecán už se vám něco řekl i o tom Iguainovi, ale tady budeme víc do podrobnosti. Pojďme se ale vrátit trochu do minulosti, konkrétně do sezóny 2015-16, ve které Iguain působil společně se Sarem v Neapoli a zažil nejlepší sezónu své kariéry. To už se ale všude zmínilo tolikrát, že to asi vůbec nikoho nepřekvapí. Co ale příliš mnoho lidí neví, je co se dělo v předsezónní přípravě právě před tímto legendárním rokem pro Iguaina. Na grafice můžete vidět vyhlášení Sario z října 2015, kdy řekl, že byl Iguain příliš líný a potřeboval na sobě více zamakat. A výsledek? Na konci předsezónní přípravy schodil 4 kg a zažil životní sezónu, ve které vstřelil v 35 zápasech Serie A 36 gólů. No a překonal rekord italské ligy, který se držel od sezóny 1928-29. Právě i proto, když posledním zápasem Hetrikem rozhodl o tom, že tenhle rekord překonal, tak se rozběhl za Sarim, objal ho a gól věnoval jemu, protože, co si budeme povídat, prostě Sarim měl obrovský vliv na tuhle životní sezónu Iguaina a byl to právě on, kdo ho dokázal nakopnout k těm Lepším výkonům v jeho kariéře, který nikdy předtím ale ani už nikdy potom nezopakoval. Pak se ale s rekordní nabídkou ozval Juventus a Iguain tvrdí, že byl k přestupu dotlačený prezidentem klubu. Sary naopak tvrdí, že se Iguain rozhodl sám, dokonce mu v Neapoli nabídli stejné platové podmínky, jaký dostal v Juventusu. Kde pravda se už nedozvíme, pravděpodobně někde mezi, ale podstatný je, že vztah mezi Iguainem a Sarrem se nezměnil a zůstal stále pozitivní, přestože se Iguain ani nedokázal rozloučit. Ze strany Juventusu tenhle přestup vůbec nedává smysl, protože oni dlouhodobě dominovali v Itálii, ale toužili po úspěchu v Lize Mistru. Takže prostě nákup Iguaina, který mu se v Lize Mistru dlouhodobě nedaří, zvlášť ve vyřazovací části se mu nedaří. Navíc za takovou pálku byl úplně mimo, ale o tohle není tohle video. To je věc Juventusu. A teď jsme si ale dostatečně vysvětlili situaci Iguaina, jeho vztah se Sarem. Podstatné je, proč ho ale chtěl do Chosí. Odpověď je jednoduchá. Góly. Je to prostě střelec, zabiják ve vápně, všude, kde byl góly dával. Ať už to byl Real Madrid, Neapol nebo Juventus, tak všude dával velký počet branek. Zároveň to není pouze o tom, že góly dával, ale tu nejlepší sezonu zažil pod Sarim, což znamená, že ho zná i z tréninku, jak se chová i mimo zápasy a ví, jak s ním může i jak s ním nemůže pracovat. Zkrátka ví, jak s daným hráčem má zacházet a může mu to pomoct i v kabině, což jsem zmiňoval v posledním rozebránu, že Prostě ten vztah mezi Sarem a hráčem a pravděpodobně není ideální, nebo 100% není ideální, protože potom co řekl na tiskové konferenci, nemůže být ideální. Zvlášť, když s tím jdete prostě veřejně ven, jo. No a co se týče samotný Chelsea, tak prostě Morata jde pryč, tam je to jasný, ale velký rozdíl mezi Moratou a Iguainem je ten, že Gonzalo byl a je zvyklý na to být číslo jedna. On prostě vždycky byl číslo jedna. Ten hlavní útočník, na kterýho největší tlak v momentě, kdy se nedaří, ukazujete na něj. V momentě, kdy nedává góly, ukazujete na něj. A na tohle je Iguain zvyklý během celé své kariéry. Na rozdíl právě od Maraty, který hlavním útočníkem nikdy nebyl, což už jsem zmiňoval před jeho příchodem do Chelsea. Gonzalo je pravý opak a něco podobného pro něj není vůbec žádná novinka. Není to sice hráč velkých zápasů, v Lize mistrů dal za celou svou kariéru ve vyřazovací části pouhých 7 gólů, ale to po něm Chelsea ani nechce. Cílem je mít v týmu útočníka, který bude dávat góly proti menším týmům v lize, což Iguain splně dokonali. Na druhou stranu ale víme, že do Chelsea už přišli velký útočníci a příliš se jim nedařilo. Ať už to byl Ševčenko, Falcao, Crespo nebo Torres, tak všichni selhali. Navíc Iguain letos zažívá herní úpadek, což je způsobené pravděpodobně slabší kvalitou mládského AC, ale zároveň to může být i věkem, protože už mu je 31 a jeho životospráva nebyla prostě ta nejlepší. Je tady teda otázka, jak je na tom kondičně. Z mého pohledu by dával mnohem větší smysl příchod Wernera nebo Icardiho a přijde mi to trochu unáhlený a zbrklý krok, který si vydupal sám Sary. Každopádně minimálně krátkodobě to může určitě pomoct, protože Hazard se přesune zpátky na levý křídlo, v týmu bude útočník, navíc útočník, kterýmu Sary věří, což je absolutně klíčový, musí vám trenér věřit. To můžeme vidět i u vztahu rashford Solšer. je to úplně něco jiného, než rashford Mourinho. Prostě v momentě, kdy vám věří trenér, dáváte prostě ty góly. Sary už ztratil víru v Moratu a proto on byl takhle psychicky mimo. Prostě on ho, dalo by se říct, psychicky vydeptal. Co se týče herního stylu nebo formace, tak se prakticky nic nezmění. Prostě Sary bude hrát to stejný, ale podstatný je, že bude mít v týmu devítku klasického útočníka. Abychom si to tedy zhrnuli, tak plus jeho příchody jsou góly, to je to absolutně klíčový a od toho tady útočník je. Zároveň ale adaptace na mediální tlak. Přijde pouze na hostování, a je tam nepovinná klauzule, takže pokud se mu nebude dařit, nemusí ho kupovat, to je hrozně důležitý. Samozřejmě Chelsea zaplatí něco na, za hostování, to je jasný, ale je tam nepovinná výkupní klauzule, což je, což je to úplně nejdůležitější podle mě. Minusy jsou naopak, vysoký věk, špatná forma v posledních 6 měsících. Vrchol kariéry zažil před více než třemi lety, což už prostě je nějaká ta doba. Pravidelně selhává ve velkých zápasech, takže na ní nebude spolek v lize mistrů, případně v těch klíčových zápasech. No a zároveň nikdy nehrál v Premier League. A rozdíl italské ligy a Premier League je to prostě něco jiného, co se týče intenzity, rychlosti a zároveň je, je, náročnější vydržet 35 zápasů odehrát v sérii A a 35 v Premier League jo, prostě ta intenzita těch zápasů je jiná, je, je to prostě o něco složitější. Celkově ale jeho příchod hodnotím spíše kladně, primárně kvůli tomu, že mají dobrý vztah se Sarim, Sary ho zná a zároveň přišel prostě pouze jenom na to hostování s volitelnou obcí, to znamená, Chelsea prakticky nemá co ztratit. Při nejhorším se neprosadí, po sezóně skončí hostování, no a on se vrátí zpátky v Juventusu a Chelsea si v létě nejde nový útočníka. Prakticky Chelsea prostě nemá, nemá co ztratit. Zakončím to tím, že normálně bych Iguoinovi nevěřil, protože za mě není to prostě typ hráče, kterého bych já chtěl ve svém týmu, kde jich byl trenér. Prostě nechtěl bych tam takového typu hráče. Je za mě extrémně prostě línej, nenapadá a tak dále. Ale jak se říká, prostě pod sedem zažil vrchol své kariéry, zároveň je tam to hostování, co je pro mě úplně ta klíčová věc. Takže nechám se překvapit a úplně to nepřestup nezavrhu, respektive hostování. Neříkám, že je to úplně špatný, zároveň si nemyslím, že vyhraje nejlepší střelce Premier v následujících dvou letech, ale Chelsea může svým způsobem dost pomoct, protože momentálně prostě ten útočník v Chelsea extrémně chybí. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr ze zvonečkem, no a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.